Strana 30, cvičení 2, ale vidím tady před druhým cvičením ještě další žlutý rámeček, co nám vysvětluje, je o odčítání, o odčítání trojciferných čísel. Dosti náročné, jdeme na video, abychom si to postupně ukázali. Tak, první příklad, 957 minus 300. Odčítám celé stovky, takže 900 minus 300 je 600, tady to použijí, 957 minus 300, 657. Tady je důkaz na číselné ose a jdeme pokračovat dál. 957 minus 320, takže rozkládám na stovky a desítky a postupně odčítám 957 minus 300, kolik pak to bylo? 657 a nyní ještě těch minus 20.

32. Jedna série příkladů a jdeme na další. 849 minus 500. 800 minus 500 rovná se 300, takže 849 minus 500 rovná se 349. Další příklad. 849 minus 530. A už rozkládám. Na stovky a desítky a postupně odčítám. 849 minus 500 bylo 349 a ještě teďka minus 30 319. No a jdem do toho nejtěžšího příkladu. 849 minus 532. 849 minus.

Je to tak. No, a ukážeme si to ještě na penězích. 849. 849, minus 532 a postupně odečteme stovky, desítky jednotky. Takže minus 100. Ne minus 100, minus 500, minus 30, minus 2 a zůstalo nám tam 300, 17. Tak. Závěrečná rekapitulace. Tam jsem se trošku před chvíli přeřekl, tak doufejme, že se nám to vyhne tady a budeme pořádně počítat. Cvičení dvě. Vypočítejte, jdeme na to. 786 minus 400. Odčítám celé stovky. 700 minus 400 rovná se 300, takže 786 minus 400 rovná se 300. 86. 786 minus 400, to už jsme počítali, ale tady je 460. Takže minus 400, protože tady to máme stejné, rovná se 386 a ještě bez 60 326. 786 minus 400. 63. Takže minus 400, to bylo 386. Minus 60, 326. A ještě minus 3, 323. Tak, jdeme si to pořádně vyzkoušet do sloupečku B. 857 minus 234. Napíšu si 857 a rozkládám minus stovky 200 minus desítky, 30, minus jednotky, 4. A postupně budu odčítat a trošku si to zlehčím, napíši si tady dílčí výsledky. 857 minus 200, 657, mm minus 30, 627, minus 4, a to už napíšu zrovna sem, 623 bezva. Další příklad. 693 minus 452 minus stovky minus 400 minus 50 minus 2. Tak a tady už nemám žádné místo. Nevadí. Stížíme. Do hlavy s tím. 693 minus 400 293 minus 50

Mínus 60, 214, minus 1, 213. Tak, teďka jsem ukázal různé možnosti. No a vy si to tady vyzkoušíte. Tak jdem na tom. 948 minus 517. Takže 948 minus 500 rovná se

582 minus 361, takže počítejte. 582 minus 300, minus 20, minus 1, rovná se 221, jo? Tak a teďka úplně budu já potichu, jenom budu dělat v obloučky, abyste věděli, co máte postupně odečítat.

Stíhali jste, no, no je to, to na odčítání dost náročné, tak se podíváme na výsledky. Snad jsme se nikde nespletli, ne, vypadá to dobře. Jestli chcete, ještě si to vyzkoušejte tady. Já si myslím, že by to chtělo pamětné odčítání trojciferních čísel, je opravdu náročné, ale já vám věřím, vy to zvládnete.